Ahoj, já jsem Thunderbolt a vítám vás u dalšího videa, a to ze hry Fleeing the Complex, což je online hra na portálu WebGames, takže jestli chcete, tak si ji určitě můžete zahrát. A teďka k tomu, proč nebyla videa a všechny takovýhle věci na začátek. Omlouvám se za to hrozně moc. Nejdřív to bylo, že před tím týdnem minulej nějak mi nebylo vůbec dobře, že jsem se na to necítil. Takže jsem nepřetěžoval sebe a nechtěl jsem vás otravovat tím, že já jsem nemocnej. Takže to byla jedna věc. A pak jsem si přeinstaloval Windowsy na desítky a nefungovalo to. Padalo to, bylo to nespolehlivý a všechno to nic nefungovalo. Takže teďka jsem si to, a včera právě nebylo proto, že jsem to zase downgradoval zpátky na ty osmičky. Takže teďka to mám na osmičkách, fungovalo mi to všechno, mělo by to fungovat i teďka, snad uvidíme. Tak, rovnou si můžete do svého zápisníčku nebo někam napsat, že tuhle sobotu 5.12., což je Mikuláš, bude stream, takže to můžeme v takový mikulášovský atmosféře. Takže určitě budu rád, když tam přijdete. A bude to zase zábava, pohodička, klídek, jako to na mých streamech bývá. A poslední věc, na kterou vás chci upozornit, je, že se blíží Vánoce. Ano, já už s tím otravuju, ale je to z jednoduchého důvodu. A to, že pro vás chystám takovou speciální sérii videí. A vím, že už v minulosti, pár měsíců, půl roku zpátky třeba, mi pár lidí psalo, že by se mnou chtělo něco natočit. Nějaký Minecraft minihry, nebo nějakou, vlastně to bylo jenom Minecraft, co jste mi psali. Nevadí. I tak, napište mi dolů do komentářů, nebo mě na Facebook, pokud mě máte, a dohodneme se na tom, protože ta série bude pro vás a bude i s váma. Takže bude to kombinace videí a streamu, zkusím tak nějak to vyvážit, a bude to od 22.12. by skoro každý den mělo vyjít video. Bude to náročný jak pro mě, tak pro mé okolí, ale mělo by to nějak vyjít. Takže kdo jste mi psali, že byste si se mnou rádi zahráli, napište mi teda dolů do komentářů nebo mě na Facebook a domluvíme se na tom, co a kdy. A nyní se pojďme pustit do toho, opustit komplex. Tahle ta hra, jak ji poznáte z tohohle toho úvodního, až zmáčknu tady tlačítko play, který je za webkou, je s takovýma stickmanama, kde máte vždycky nějaký možnosti, co udělat, a ta postavička se podle toho zachová, i když to občas nevypadá úplně tak, jak byste si představovali. Což bude o to vtipnější. Takže nebudeme to nás zdržovat, pustíme se do toho. Some of the most cunning and notorious criminals are kept here, and now we have the infamous Henry Stickman. You're going to be here for a long time. Grigori, take him. You wait here until cell found. Fine. Takže, abyste byli v obraze, je to, že náš hlavní hrdina, tady ten, udělal... Jo, já ukazuju na špatnou obrazovku, tady ten, tak udělal zase nějaký průšvih, jako už to v minulosti párkrát bylo, což znamená, že z této série bude ještě pár dalších videí. Našel jsem asi 6 těch různých her, ale asi nebudou úplně přesně seřazený tak, jak mají být. Tohle se mi zdálo zatím nejlepší, takže doufám, že se vám to bude líbit. A je to teda tak, že... je v tomhletom jedním nejstřeženějších vězení na světě a že tady si pobude hodně dlouho. Takže pustíme se do toho a začneme zleva od zhora. Vyboostujeme se nahoru. Fajn. Hezky. Pojď. Já ti věřím. Fajn. Tady si rozmlátíme pouta. Fajn. Co udělá tohle? No, zkusíme. Jo, jasně, to ji zachráníme. Dobré. Thanks.
And I'm No, like, look at how much I ušíbalí, care. ušíbalí, je to jasný, I don't care. ušíbalí tady I to. ended up buffing up my guys and doing like 70 damage. That's funny. Tak, začneme zase zleva od zhora. To si děláte... Jako... Cože? Rozptýlení, ano. Takhle se profesionálně rozptýluje. Když budete někde ve vězení, naběhněte tam a začnete si tam takhle skákat la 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 a tleskat a ono to pomůže. Bože. OK. Synchronizovaný takedown. Dobré, to jim vyšlo hezky. A teďka jsou tady. Mají se dostat tamhle a to je ale za těma dveřma. Fajn. Judo through. Jdem zase vozleva. To ne, tohle, to ne, to ne. A přesně o tomhle mluvím. Jako jo, tady to ukáže, že to fakt jako vyhodí a ono to udělá takovýhle fail a prostě vtipně to udělá. Tak, co teď? Jedi! OK. To snad není pravda tohle. Oh. Wow. OK, tady vypustil všechny zločince. Fajn. Tak, teďka tohle vybíráme pro něj a tohle pro ní. Grenade. A kuše. Když už tak zabít baba. To ne. Tak zkusíme granát a taser. Oh. Takže tady vidíte, co se stane s granátem, když ho předěláte tím taserem. Tak, tady jsme vyčerpali všechny obě, takže zkusíme teďka tohle. 360 na scope. Počkej, tady bude nějaký replay, ne? Let's see instant replay. Kriste. To ne. ...720 no scope! A iluminátor. To ne, tohle. OK. Tak, zbývá tahle kombinace. Jo, jak jinak to může dopadnout, jo? Jak jinak? Proč ne? Tak, ukradla jim čepice. Co uděláme s tím? Zkusíme... Tak, prohozený. OK. Tak to byla asi ta správná možnost. Fajn. OK, to je ten, co nás zatknul. Tenhle ten Gregory, ne? Zkusíme si uchytnout adrenaline. OK, adrenalin ti úplně nepomohl. Make a face. Zatváříme se na něj divně. Jako fakt. Jako fakt. Ne, tohle ne. To není možný. To ne, to ne, to ne. Jaký... Když budete utíkat z vězení, dělejte na ty, co vás chytají, blbý ksichty a on ho někdo srazí autem. Ale tady zdrhaj. Jo, ale počkej, tady tam by to mohlo jít. Jo, dobře. To není dobrý nápad. Neskákejte. Tohle je co? Motorka. To tady jdeme s ostatníma, ne? Kolektivní práce. Jedem! Cože? In two ones. Strangers? Jo, dobře. Vaše máma říkala, abyste nechodili do nákladňáku s cizíma lidma, jo? Takže asi si dokážete představit, co se tam stalo. Tak, teď zkusíme tohle. Oh, to je ten! Tenhle ten parkant. A ona zdrhne, jo? Ona zdrhne. Jako fakt. To je teda... Ne!
Ježiši Kriste! Jo, máme jeden konec. Squeaked by. Lol. Tak tohle bylo hodně dobrý. Přitáhnout někoho značkou. Tak. Máme jeden konec. A 8 failů. Jo. Tak. Map. Jo, jasně. Tady jsou ty věci. Tady to je ta rozbočka, že jo. Jasně, tady to je ta rozbočka. Tady to je ta rozbočka? Jo, my můžeme mít ještě takhle. And you will remember that. To je z nějaký hry tohle. Jestli to bude pamatovat. To je z nějaký hry. Z jaký to je? Minecraft Story Mod. Že jo, bude si to pamatovat, vždycky se tam objeví nahoře. Jo, jak jsme na tom teďka? Jo, my máme novou cestu. Tak to taky vede. Že jo, zpátky. OK. Sprint. Počkej, to chci vědět, prdítko, to chci vědět. Oh, come on. Are you serious? That was totally you. You what? Ne, to ne. Don't you accuse me. Come on, just admit it. It wasn't tohle musím někdy zkusit. To musím někdy zkusit, tohle. Yeah, to není možný. OK, jsme zase, jakoby to podle mě půjdeme tu stejnou trasou, ne? OK, spring, power jump. Zkusíme tohle. Cože? Cože? Jak se to mohlo vohnout? Tak trampolínu, to bude fungovat, ne? No tak... Jo, aha. Dobře. To jsem si mohl myslet. A tady takhle by se nás taky všimnul, ne? OK, tak takhle si nás nevšimne. Musíte udělat power jump! Bungee jumping. Půjdeme na to hezky po modernu a zmáčkneme čudlík. No, a přijede výtah. No, takhle se to má dělat. Už nějaký bungee jumping a... OK. Tak na to nepůjdeme hezky po staru. Balonem. Jo, to bys měl pohnout teda, Ty musí být obrovský. Lol. No to ne. Helium, zkusíme, co to udělá. Teďka mu prdne hlava. Ne? Bude plavat. Plaveme s heliem. To ne. OK, ale už jsme skoro venku. Lololol. Cože? Shadow Zone? Počkej, to mě zajímá. Blend and become a shadow. Jo, jakože se staneme stínem. Jak do toho vypískává tu melodii. Tak, tohle nemusím asi vědět. OK. Lol, tak to je dobrý. Stíny. Jo, jasně. Dobře. Musí to být na stůl. Jo. Tyhle ty konce prostě neodhadnete. Co to je? Box? Tohle nevíde. Just a box. To nevíde. Tohle bych třeba fakt neodhadnul. Jako, proč? Jak? To není možný. Tak zbývá tohle. OK, power. What? Přiletí lístežek a stane se z vás hyperliška? SSNI, raket, člun. Raketou! To musí být. Pojď! Proč vyletěl padák? OK. Raketou tedy ne. Člun je rychlejší. Pojď! Ať ti věřím! To
Zvládneš. Someone just leave. Ale vypadá, že to vyšlo. Probably off to see his family. Vypadá, že to vyšlo. Yes, máme druhý konec. Ghost Mary. To je fakt super ta hudba. Tak, tohle máme dva konce. A teďka tady to. Tady máme ještě tři cesty různý. Tak zkusíme charge a tak. OK. Oh no no. Oh ne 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 ne, tohle bude něco rychlýho. Wow. Too fast for you. To je napsaný hezky. Too fast for you. Ne, tak tohle bylo třeba dobrý. Co tady je dál? Oh. Lol. Haha. Dobrý. Warum ist die Pferd zu klein? Was? Boxy? Nein! What? Wow! Stop! Oh, co Spider-Man? Spider-Man ale má ruku v tom. Gun? Cože? Cheat? Cheaty? OK. OK. Kick from feeling. Jo, jsme vyhozený, že cheatujem. Tak to zkusíme ještě jednou, no. Tak zbývá už jediná. Items. Tadadá. Okej, okay. Jsme stín. Jsme stín. A odjedem si frajerským tahem, proč ne? Yes, go ahead. Yeah, it looks like Henry Stickman. Stickman. Yeah, Henry Stickman has escaped. To je ten, co nás zajal. Jenom naštvanej. Tak teďka. OK. LOL. Tato hra je fakt dobrá. Zkusíme tank. Třeba ho ukradne. Jo, fight. Jo, yeah, tak... To jsem... Nečekal, že to budou fighty. Boxer bude moc frajerský, jdem na toho s mečem. Fail. Počkat, cože? Jako fakt? Jako fakt? No to ne. Já myslím, že to bude teda něco jinýho. Truck, costume. Jako krát nemám to ne. Ne, já už myslím, že to bude konec a oni nás pronásledujou. No, frčujíc. OK. Boom. Nestihl jsem to. Ne. Tak to musíme shoot back. Okay. Nestřílejte za jízdy na ostatní. Jinak narazíte do stromu. No, tady bylo něco. Bo. OK. Člověk by čekal, že odletí někam daleko. To ne. Tak zbývá poslední. Je tady dole. Slow. Slow. Ale Smig vypadal chvíli hezky. To se musí uznat. Aha, zase tenhle ten maník. Uvíš ještě něco? Protože na to máme jak podezřívat dlouho času. Aha. Aha. To je vzdát se. To je moc trapný. Udělá airbag. Airbag save lives. Jo. Airbagy zachraňují život, ale jenom když jedete tam do moří to někoho, ne když stojíte. Tak se tam ještě bylo. Vzdávat se nebudem, nejsme trapní, že jo? Tak tohle to bylo to první, že jo? OK. Letíme. To je začátek toho druhýho! This place seems... Tohle místo je mi povědomé. To je takový to, kde jste začínali při jiném díle. Tak vzdávat se nebudem a necháme to doběhnout až do konce. Schválně, co to udělá. Protože to podle mě něco udělá, jestli nás teda nestrčí dolů a prostě neumře. To bychom se pak museli jenom vzdát, ale nevím. To vzdát se? To se nebudem vzdávat, ještě něco se dubový. Ještě něco? Ne? Tak se to udělá, co to udělá? Oh.
Alright, everyone back to work. I will not forget about this. Frajer! Frajer mladej! Hezký! No jo. Dobrý. Hodně dobrý. To je frajer. Mrzne na to. Tyhle ty... To už je zase chycené. Neprošel přes hranice. Neprošel přes hranice. Tak dobrý. OK. Tady to... Ne, to je jenom jiná cesta. Zkusíme tohle, počkáme. Alright, let's go. OK. Jsme v celé. Co tady? Jo, fajn. Cookie. Zkusíme laser. Laser play. OK, máš štěstí, že ho to nepřeřízlo. Dobrá trefa. Dobře vybraný místo. Jo, a teďka zavoláme někomu o pomoc. Zkusíme nejdřív tohodle. Yeah? Oh, Henry. Oh, how's it going? Ten nám pomáhal taky v jednom z minulých dílů. Oh. Týhletý hry. Uh-huh. Takže to jsem bude nevymakal. Oh, I see. Ale nevadí. Huh. To půjde, to půjde. Tomu se určitě dostaneme. US Army. OK, tady Mák radí. Actually, I'm pretty close. Yeah, I'm on a mission, but I should have some time to swing by. Okay. Yeah, just try to get outside and I'll Okay, jídelna. To se ho nikdo nevšim teďka. Hey. Dobrý, všim. Flash. Zkusíme tohle. Jo. Fraja. Aha. What's that? Ježiši Kriste. Co to sakra? Zkusíme ještě něco jiného. Bubble shield. A co to udělá? Když se z toho vyjde a umře. Perfekt. Jo. No you. We're good. Ah. Tak zbývá flash, jo. Where you going? Huh? Wow. What? Cože? Hey, so, jak to vyšlo? Jak to mohlo vyjít? Nice. Flash. Yeah. Okej, teďka jsme tady dole. Mohl jsme snad sem nahoru. Like Sniper. Mini helikopter. Je to bude zábava mini helikoptéra, cože? No. Tohle jsem absolutně nečekal. No to ne. Jo, fajn, tak teďka jdem sem nahoru na heliport. OK. Tak nebezpečnější je ten s bazukou. Fajn. Lol. Sleduju tě. OK. Rank up. Du-du-du. Tak a já chci tady. A rozhodnem se pro tohohle toho maníka. Yes, hello. Já myslím, že to bude díl, že bude repovat. Ne? Škoda, že tohle nejde skipnout. Sedí na druhé straně toho šutru. OK, 2 hours later. Where exactly are you? Už. Cafeteria. Nenápadný. Hodně nenápadný teda. Fajn. Tohle se mi nezdá. Zkusíme drill. What? To poslali oni? Aha. Lol. Haha, to je ani nevím. Pružina. Stick ride, to chci vidět. Kolobiška! Tadadá! That was a close one, Henry. But I'm not going to pull you up. See, without you, I become the leader of the Toppet clan again. I just wanted to look you in the eyes as I took it to all back. Hajzo. Goodbye. To je šmejt.
tak tohle nejsmutnější konec ze všech. Tady si nebude ten poslední ještě smutnější. To je šmejt, tyjo, tady padáme dolů. No tak to je parcha. To až budeme hrát ten minulej, tak teda upřímně mu nepomůžem. No tak tady máme oba dva konce dokončený. A zbývá teda poslední konec, a to je hrát mrtvýho. Wow. Yeah, tak takhle se hraje mrtvola, kdybyste to nevěděli, tak padněte na zem a jděte. Yes. Put him with others. Okay. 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 Trash. Odpadky. Viděli jste tam ten nápis, ne? Tady jak ho vyhazovali, tak tady bylo trash, odpadky, takže takhle vyhazují odpadky. No a tohle máme dokončený. Vypadá to, že žádný z konců jiných už tady není, protože máme plnou mapu. A zároveň už máme 26 minut, což je na takovýhle video úplně úžasný. Necháme si tady do toho hrát naší ledovou, sibirskou, já nevím, to zní hrozně rusky, tahle hudba trošku. Ne hrozně, ale trošku. Ale je to fakt dobrá hudba pro tuhle tu hru. Každopádně, jak jsem říkal, napište mi, kdo chcete se mnou natáčet a být o Vánocích, tak mi napište do komentářů nebo na Facebook. Tam ukazuju, protože nevím proč, tam je vpravo dole, takhle úplně na kraji obrazovky je takový tlačítko. Tam když kliknete, tak se objevíte na můj kanál a tam je nahoře, tam vlevo nahoře, v té hlavičce je tam Facebook, odkaz na Facebookovou stránku, kde je buď to stránka, anebo jsem tam i já jakožto osoba. Takže můžete si mě přidat i na Facebooku. Tam komunikuju trošičku víc, ale jakoby primárně taky přes ten YouTube. Pak se nějak můžeme dohodnout. Tady jsou vlastně znázorněny všechny ty cesty. No to je jedno. Pokud se vám video líbilo, určitě hoďte palec nahoru, já jsem se u toho fakt pobavil a doufám, že i vy, protože některý konce jsem absolutně nečekal. A doufám, že se s váma uvidím u dalšího pokračování této série z Stickmanovských her, protože tyhle ty mě fakt baví. Mějte se, uvidíme se u dalšího videa a adios.